Takže teď to vypadá nějak takhle. Takhle. To je pokoj babičky a dědy. To je trezor. Tady takhle. Můj pokoj. Chvíle se stěhujeme. Takže tady nahoře, jak tam je to zelený, tak tam byla postel. Tam taky, tam byla zrovna televize. A tady už máme kuchyň. Tam byl další pokoj. Má kuchyň, tam mám balkon. To je naše letnička. Tady máme záchod. To tak. Čus. No a teď musíme všechno dolů. Ten trezor. Ten chci mít. To je můj teleskop. Jsem dostal k Vánocům. Tak čau.